Film Zakletá jeskyně je velká výpravná pohádka. Nechtěli jsme dělat pohádku, aby všechny pohádky byly přes jedno kopyto, a zvolili jsme pohádku, jak jsem řekl, krásnou, výpravnou, lehce z prvky fantazie. To má také to čaro, má to něco navyše jako ten jiný film, má to nějakou tu mýtickou hodnotu a myslím si, že se nám to všetkým tvorilo velmi, velmi pěkně, lebo jsme věděli, že ten výsledek bude konec koncov čarovný. Ale asi nejdůležitější je, že opravdu ta pohádka má nádherný kostýmy, nádherný exteriéry. Myslím si, že divák na první zhlédnutí ani nebude věřit, že se jedná o českou pohádku. Když jsme různě slaňovali ze skály, to jsem dělal poprvé, nebo když jsem se topil v jezeře, to bylo poprvé, když jsem se topil a že jsem se topil. Ještě jsem pohádku neviděl, tady to pro mě bude premiéra, takže jsem pln očekávání. Já bych všechny diváky hrozně rád pozval tady na tu pohádku, protože si myslím, že v dnešní době to, co se okolo nás děje, tak je třeba do toho kina jít a podívat se na nějaký příběh, který šťastně končí. Pozývám vás na našu rozprávku, která má premiéru už 2. června. Vím, že teď kina jsou plný jako obrovských nádherných filmů ze zahraničí, ale tohle to je poctivá československá práce. Já myslím, že má smysl se na to jít podívat, takže to je spíš apel na rodiče, vemte děti na Zakletou jeskyni. A my budeme moc rádi, když se na ní přijdete podívat.